Takže dobrý den, vážené kolegyně a kolegové, mý hosté. Dovolte, abych vás přivítal na zvláštním zastupitelstvu. Konstatuji, že je přítomno všech 15 zastupitelů. Pan starosta mě požádal z osobních důvodů, abych vedl toto jednání zasedání zastupitelstva. S ohledem na to, že 27. června podal písemnou rezignaci zastupitel František Hudek, přistoupíme dnes k slibu nového zastupitele. V souladu se zákonem číslo 491/2001 sbírky bylo předáno osvědčení o vzniku mandátu zastupitele města Lipčice nad Vltavou dalšímu v pořadí na kandidáce TOP 09 panu Dimitriu Wittingelovi, který ovšem na funkci zastupitele obratem rezignoval. Dále pak bylo osvědčení předáno panu inženýru Petru Kosíkovi, který kandidaturu přijal. Z tohoto hlediska, nebo z tohoto důvodu, vyzvu pana nového zastupitele, aby složil slib. Před vlastním složením slibu ho upozorním, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s jakoukoliv výhradou má za následek zánik mandátu. Nyní přečtu slib a požádám ho, aby po jeho přečtení ten slib složil pronesením slova slibuji a podepsal se do příslušného archu. Takže slib zastupitele zní. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Pan Daniel poslal podpis. Takže děkuji. Nyní přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Přistoupíme k volbě a návrhu tedy návrhové komise. Do návrhové komise já navrhuji paní Olgu Mračkovou a Vladimíra Urbánka. Návrhová. Jestli není teda žádná. Já navrhuji paní Kolečkovou. Že nejsou další návrhy, pak tedy dám hlasovat o složení návrhové komise ve složení Olga Mračková, Vladimír Urbánek a Petra Pelešková. Kdo je pro? 15. Takže nikdo není proti, nikdo se nedržel hlasování. Tak, dále přistoupíme k volbě ověřovatelů zápisu. Já navrhuji paní Zuzanu Bělohradskou a Lukáše Rejchla. Nějaké další návrhy? Jestliže nejsou, tak prosím, abychom přistoupili k hlasování o ověřovatelů zápisu ve složení tedy Zuzana Bělohradská, Lukáš Rejchl a Ilona Ptáčková. Kdo je pro? Všech 15 zastupitelů, nikdo to není proti, ani se nezdržel hlasování. Takže volba všech pracovních orgánů byla schválena. Nyní připomínky k minulému nebo k zápisu z minulého zastupitelstva, tedy zastupitelstva číslo 5/19. Byla podána jedna námitka od paní inženýrky Petry Peleškové, jestli ji chce prezentovat. Já nemám teďka tady před sebou, ale chtěla bych vysvětlit, proč jsem tu námitku podala, protože na posledním předchozím zastupitelstvu jsme se v bodě různé bavili o kauze, která vznikla takovým nenápadným článkem týkajícím se činnosti výboru rozvoje města, který jsem napsala čistě s tím, abych informovala, co se děje. Podepisovala jsem to vlastním jménem, pouze jsem uvedla funkci, že jsem předsedkyní výboru rozvoje města. Na základě toho, že jsem uvedla tuto funkci, bude to máme interpretováno, že píši zastoupení všech členů výboru rozvoje a pan starosta s panem místostarostou spolu s panem inženýrem Kosíkem prohlásili písemně teda slovito na starosti, že se s nima ten se článku nekonzultovala, oni s ním nesouhlasí a žádají, aby nebyl uveřejněn. Rozvířila se tady na minulém zastupitelstvu debata, kde já jsem se snažila vysvětlit, že článek jsem psala za sebe, svými očima a ze svého pohledu a žádala jsem uveřejnění.
toto není zaznamenáno v zápise a je tam pouze uvedena interpretace taková, že článek byl psán za výbor rozvoje města, což nebyla pravda. Takže proto žádám, aby zápis byl uveden na pravou míru, tak jak je zaznamenán na zvukovém nosiči a aby byl korozován tak, jak bylo. A ta námitka tedy zní, jestli můžu... Já jsem tam ucitovala ten text, který jsem úplně tam skládala do úpravy toho zápisu, tak tam vytáhnem, aby to tam bylo uvedeno. Nemám problém s tím, aby tam bylo uvedený ten zbytek, protože to tady zaznělo, ale žádám, aby byla uvedena i tam moje termínu pohledu. Mám to tady přečíst, nebo to mě všichni před sebou v těch materiálech? Jedná se vlastně o dvě věty. Dalším tématem byl článek inženýrky Teleškové zaslaný do červencových Lipčických novin, s ním starosta a místostarosta vyjádřili nesouhlas poté, co o něm byli informováni šéfredaktorkou Lipčických novin. Šéfredaktorka na základě tohoto nesouhlasu nechtěla článek týkající se činnosti výboru rozvoje města uveřejnit. Takže to je ten dovětek, který by se měl tedy objevit na článku inženýrky Teleškové zápisu města. Teď bychom tady měli přistoupit k hlasování o tedy schválení zápisu včetně této připomínky, včetně této námitky. Takže kdo je pro schválení návrhu toho minulého zápisu, včetně tedy zapojení přílohy, kterou tu námitku? Asi by se mělo hlasovat o protinávrhu. Protože to je protinávrhu. Je to vlastně forma protinávrhu, jo? Takže kdo je tedy o schválení zápisu, včetně tedy námitky paní Petry Teleškové? Kdo je pro? Sedm. Kdo je proti? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A kdo se zdržel? Sedm. Takže tím byl tedy zápis schválen v té podobě původní. Já jenom potom, že budeme záznam žádný poskytný. Dobrá. Nyní přistoupíme k návrhu programu jednání. Původně byl jediným návrhem programu jednání smlouva o spolupráci se společností Skanska s ohledem na... Ještě bych nadal doplnit, že nikdo o žádném termínu nepodal jakýkoliv další návrh na doplnění programu jednání. S ohledem na odstoupení pana vedního Hudka navrhuji jako doplnění programu jednání volbu nového člena rady města. Já teda musím pozastavit na formou toho způsobu, jakým teďka budeme volit, teda zbavíme o tom, jestli zařadíme tento bod na pořad jednání nebo ne, protože je to poměrně zásadní věc. Za prvé, informace o tom, že odstoupil člen rady, potažmo teda zastupitel, a proběhlo to již 27. června, a ostatní zastupitelé, nebo aspoň teda musím mluvit, na nás šest, z Lipčického občanského spolku LOS, nikdo z nás nebyl o této skutečnosti informován. Stejně tak, jako nikdo z nás nebyl informován o tom, že proběhne změna na postu zastupitele, tím pádem na postu rady a budeme zde volit někoho nového do rady města. Tímto pádem se zdá z toho dovozovat, že s námi se opět nepočítá. Myslím, že pokybujete, tak jste mi na to odpověděli a nejí děkuji. Já navrhuji, aby se toto jednání dnešní odložilo, aby rada města v novém složení projednala znovu všechny návrhy, protože se dá očekávat, že nový člen z rady města dostane se eventuálně nějaké nové podmínky. V tuto chvíli rada města už neexistuje, není rada města, protože pan Hudek rezignoval. Není pět. Tím spíš. Nelze přistoupit, rada už neexistuje, ta teď není. No dobře, tak modifikujte svůj návrh v tom, aby jsme teď tady zvolili nového radního a zároveň, aby jsme odložili jednání této schůze na další termín poté, až to rada města v novém složení projedná.
Takže, jestli si z toho teda vyvozuji, tak můj tedy návrh programu je volba člena rady města jako bod číslo 1, druhý bod je smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality, váš protinávrh programu jednání je volba člena rady města, je konec. Takže to prosím, ten návrh komisi, aby tohle to napsal. To je takový procesní, to stačí v zápise. Teda budeme hlasovat o proti návrhu programu jednání. Teď budeme hlasovat. O proti návrhu programu jednání. Tak. Já bych se chtěla zeptat, kdy proběhla poslední rada města. A konkrétně datum, které bude zajímat. 26. A poté pan radní podal rezignaci. Ty návrhy usnesení teda připravil kdo? Tyhle návrhy usnesení jsem připravil já. Ve spolupráci. Já myslím, že návrhy připravil rada města. Takhle. Ne. Tyhle ty, o tyhle, možná předbíháme něco. Takže přistoupíme k hlasování tady proti návrhu, aby jediným bodem teda dnešního jednání byla volba člena rady města. Bude o přijetí tohoto programu. 6. Bude proti. 7. Udržel se. Tak, takže teď budeme tedy hlasovat o tom návrhu programu, to znamená, že prvním bodem bude volba člena rady města a druhým bodem bude smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality. Kde je pro přijetí tohoto programu? 8. Kde je proti? 1, 2, 3, 4. Kdo se zdržel? 1, 2, 3. Kdo se napíšu ještě, kdo se zdržel? 3. Třetí, takže byl tedy schválen program nejdřív volba člena rady města a potom smlouva o spolupráci se společností Skanska. Takže přistoupíme k bodu číslo 1, jak už tady bylo vysvětleno. Pan... Můžu ještě něco přistoupit. Já bych se chtěl vám všem omluvit, že v odpoledních hodinách dneska jsme zaznamenali úmrtí v rodině tady v Lučici. A já bych se teď odebral do kanceláře, já jsem úplně dobře, chci v té psychické kondici. A protože potom, jak se bude rozhodovat o tom, co na vzhledy už dávno, takže bych potom poprosil řídícího schůze, jestli by pro mě došel, to což není moc, protože žádnými, to tady může proběhnout regulární diskuze, do něčeho nechci zasahovat, necítím se dobře. Takže je úplně čistě, já to teď ještě jasně, ale to jsem vám chtěl říct. Tak. Takže návrh tedy usnesení je takové, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává pan inženýr Petr Kosík. Nějaký protinávrh? Myslím, že? Jo, protinávrh, aby se členem rady města stává Petra Kleškova. Další. Já bych proces nevrhoval tento bod, nepřijmu k tomuto bodu žádné usnesení, vzhledem ke všem okolnostem, které jeho projednávání přináší, je férovější ho přijmout až na dalším, ať už to bude nebo mimořádné zastupitelství. Já bych jenom tedy upozornil procesně, že neexistence rady by to způsobuje nepřijetí žádného usnesení rady ke všem otázkám, tak jak vidíte velmi bohatý program rady. Čekání na mimořádné zastupitelstvo nám znemožňuje fungovat. Proto jsem jenom vysvětlit. Tak se to znamená, že zastupitelstvo má pravomoci rady, to znamená, že nejbližší zastupitelstvo, které respektuje všechny projednávané rady, může projednat zastupitelstvo. Vzhledem ke všem okolnostem navrhuji k tomuto bodu nepřijmu žádné usnesení. Takže protinávrh usnesení je, že nebude třeba to žádné usnesení. Přední protinávrh, druhý protinávrh. Tím si v zásadě apelovat na Legera a na pana Kosíka,
aby se hlasování drželi. Dobrá tedy. Tak, takže máme dva protinávrhy, jeden si protinávrhů, teda druhý protinávrh, který budeme hlasovat jako první, je nepřijmout žádné usnesení. Takže si můžu přistoupit k volbě, nebo hlasování tohoto druhého protinávrhu, to znamená nepřijmout žádné usnesení. Dneska to není protinávrh, já jsem říkal, musím kolegy, aby jsme těžili hlasování. Takže je jeden protinávrh, který je. Takže jenom zůstává jeden protinávrh. Tohle je nějaký se apel. Takže tím pádem budeme teda hlasovat o jediném protinávrhu, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává paní inženýrka Petra Pelešková. Kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Šest. Kdo je proti? Proti je 8. Zdržel se? 1. Takže budeme hlasovat o původním návrhu usnesení, a to je, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města, kterým se stává pan inženýr Petr Kosík. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 8. Kdo je proti? 6. Kdo se zdržel? 1. Že tím byl tady pan Kosík zvolen do člena rady, která tím pádem může fungovat. Nyní se tedy dostáváme k bodu číslo 2, což je smlouva o spolupráci se společností Skanska Reality, akciová společnost. Co se týče materiálu, které jste dostali k tomuto bodu, dostali jste vlastní návrh smlouvy od společnosti Skanska Reality se všemi přílohami, dostali jste vyjádření z rady města a dostali jste včera večer po jednání výboru rozvoje města i tady usnesení, která byla přijata na výboru rozvoje města. Ta jednání se společností Skanska byla relativně dlouhá, rozsáhlá, dlouhou dobu tam bylo relativně mnoho rozporů, čeho se ta smlouva vůbec má týkat, jestli se má týkat jenom první etapy, nebo se má týkat i více plánovaných etap. Nakonec došlo tedy k té dohodě, že se bude týkat pouze té etapy, která je možná podle současného územního plánu, a to, co je možné stavět až po změně územního plánu, nebude v té smlouvě zahrnuta. Ta smlouva jednak obsahuje body, které asi jsou nějakého politického rozhodnutí, pak jsou tam samozřejmě body, které jsou důležité z hlediska právního, jako jsou nějaké záruky za fixaci peněz a tak dál. A všechny tyto technické detaily a právní detaily byly řešeny teda s městským úřadem a s právní kanceláří, která zastupovala město. Poprosím Petru Pelešovou jako předsedkyni výboru rozvoje města, jestli k tomu chce něco říct. Děkuju. Výbor se včera na svém povečerním jednání zabýval smlouvou a v podstatě všichni jsme se shodli na tom, že smlouva obsahuje dvě taková ustanovení, která se v podstatě protiřečí tomu, co nebylo řečeno, co bylo dohodnuto v průběhu jednání i přímo se Skanskou, že ta smlouva se bude dotýkat pouze té etapy 1. V článku 3 návrhu této smlouvy v bodě 7.8 se však v podstatě v okamžiku schválení tohoto znění smlouvy dostáváme do závazku, který je vztažen nejenom k první etapě, ale i k jakékoliv navazující etapě i k těm, které vlastně ani nevíme, jestli ještě jsou už připravované nebo ne, protože v tom bodě 8 se píše, že se zavazuje na jakoukoliv výstavbu budoucnu navození města, protože nespecifikovanou. Takže jednak považujeme toto ustanovení za závazek, který přesahuje mandát tohoto zastupitelstva, ale v podstatě i nejbližšího dalšího, které bude zvolené, a nepovažujeme to za šťastné řešení a zároveň je to staženo k dalším etapám, po kterých, jak místo starosta zmínil, tam v tomto okamžiku víme, že nejsou v souladu s územním plánem. Takže výbor přijal usnesení, na které jsme se shodli jednomyslně všech přítomných členů výboru rozvoje města, že
odmítáme tato dvě ustanovení uvedená v návrhu smlouvy o spolupráci s města se Skanskou. Takže to je jedno z těch usnesení, které jsem vám večer ještě posílala, a proto se to promítlo i do návrhu proti usnesení, kde je navrhováno vypustit ze smlouvy tato dvě usnesení, protože je nepovažujeme za vhodná v tuto chvíli a zavazující blíže neurčenému závazku do budoucna. Tak to je asi k tomu, co jsme probírali jako ta obecná rovina. Zároveň jsme teda zabavili i o vyšší příspěvku, a to si myslím, že ještě jako na rozhodčí. Já si myslím, že tohle to bylo asi jakoby důležitý, nebo je to důležitý teda bod v té smlouvě, tady ty body 7 a 8 článku 3, což je nějaké, řeknu, politické rozhodnutí. A dalším samozřejmě důležitým bodem té smlouvy je výše toho příspěvku, kterou by měla společnost Skanska Reality poskytnout městu jako nějaké finance, které město může použít na investiční výdaje, které budou spojené s tím, že dojde teda k nárůstu obyvatel. Především se jedná tedy o pokrytí nákladů, které budou spojené s výstavbou školské infrastruktury, především se jedná o mateřskou školku a základní školku. V rámci strategického plánu byla vypracována demografická studie, která nám do roku 2032 nějakým způsobem modeluje, jak pravděpodobně může dojít, nebo nejpravděpodobněji může dojít k nárůstu počtu obyvatel, včetně dětí. A z toho teda vyplývají samozřejmě nějaké finanční nároky, které budou k přistěhování těch nových obyvatel spojené. Ta demografická studie ukázala, že bude do roku 32 potřeba postavit dvě nové třídy mateřské školy a 4 učebny na základní škole, a právě vyčíslení těchto nákladů na stavbu těchto dvou zařízení nás tedy vedli k tomu, aby jsme stanovili nějakým způsobem částku, kterou bychom rádi od investorů získali. Takže jsme se nějakým způsobem snažili v té částce dobrat na základě nákladů stavebních prací, vývoje rozpočtu do budoucna, jak já, tak paní inženýrka Tadešková jsme dělali teda nějaký propočty, jak to ovlivní rozpočet města. Po téhle úvaze mohu říct za koalici a bez pochyby za sdružení Liděhrad, jsme dospěli k částce 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy, kterou bychom byli rádi, aby nám investoři dávali do městského rozpočtu právě jako příspěvek na tyto stavby. Tam nejsme shodě s jinými zástupci v zastupitelstvu, takže určitě se k tomu nějakým způsobem nyní vyjádřím. Já bych ráda navázala to, co říká pan místostarosta. Samozřejmě chci mu teda moc poděkovat za to, že se podílel na nějaké analýze, kterou jsme každý ze svého pohledu udělali. Musím říct, že teda opravdu s minimální podporou od ostatních vedení města, takže za to velký dík, protože jsme tak nějak se na to koukali každý trošičku jinýma očima. Já jsem vzala čistě ten výřez, jakým způsobem bude potenciálně v nejbližších 5-6 letech ovlivňován rozpočet města čistě jenom tím přírůstkem obyvatel. Pan místostarosta se na to koukal v obále na celý rozpočet, jak se budou ta čísla pohybovat v nějakém vývoji do toho roku 2032, což v podstatě je číslo, nebo datum, na kterým pracoval strategický plán, takže i to mělo nějakou svou logiku. Došli jsme každý k nějakému vývoji, který ovšem v té počáteční fázi prvního přírůstku obyvatel jasně říká, že město na ty nové obyvatele bude doplácet. Já jsem chtěla být jako s tím hrubým odhadem, který jsem dělala, protože přiznávám, že jsem ekonom, takže proto jsem se snažila dohnat nějakou podporu vedení města, aby jsme se na té analýze podíleli všichni společně, bohužel se tak nestalo, takže jsem se v tom tak nějak asi napracovala sama. Nicméně ten jasný dopad je, že příjmy města, které budeme dostávat od státního rozpočtu jako přerozdělení daní na ty jednotlivé nově přistěhované nebo registrované obyvatele, budeme dostávat s ročním až dvouletým zpožděním podle toho, kdy
kdy ten člověk se přihlásí k volebnímu pobytu. To je jako první informace. Druhá informace, samozřejmě děti se budou rodit tak jako tak, odpady budeme produkovat všichni tak jako tak, údržba zeleně na nových plochách, které stavka případně potom předá městu, budeme muset udržovat hned, a tak dále, a tak dále. Takže jsem chtěla vědět, jak velký dopad na ten počáteční rozjezd bude mít. A byli jsme v minusových číslech minimálně 3 roky. A to tam nebyla ta investice, kterou musíme v případě, že budeme o tom, že budou děti potřebovat se dostat do školky, a poměrně krátkém horizontu si myslím, že budeme potřebovat minimálně 1 třídu, takže minimálně polovinu investice, která je čítaná na vybudování mateřské školky, bude muset udělat, jakmile stanska začne stavět, tak dejme tomu do 2 let. A tím pádem ten propad ve výdajích se projeví výrazně víc. Zároveň bych byla ráda, aby jsme si uvědomili, že pan starosta se tady rád často ohání strategickým plánem, který samozřejmě je důležitý, že máme zpracovaný. Ale součástí strategického plánu je taky poměrně rozsáhlá příloha, která říká, jaké všechny investice bychom rádi v budoucím výhledu vybudovali. Já myslím, že jsme se dostali k poměrně šílenému číslu nějakých 300 milionů nebo ještě víc. A všechny tyto investice, tím, že budeme doplácet na městskou infrastrukturu, kterou pokud dostatečně nepokrajeme příspěvkem, v tuto chvíli teda bavíme se o stavce, tak budeme ubírat z těch potenciálních budoucích investic, které jsme si naplánovali v rámci strategického plánu v nějakém horizontu udělat. Takže bych ráda apelovala na všechny kolegy, aby se toto uvědomili, pokud kdy budou zvedat tu nějakou konkrétní vyšší částky, pokud kdy ta částka, kterou schválíme, bude nízká nebo nebude dostatečně vysoká, bude zahrnovat skutečně jenom to, co odprezentoval pan ministr starosta, to znamená jakýsi odhad na náklady na mateřskou školu na 4 třídy základní školy. Ti současní obyvatelé by neměli doplácet na to, že tady přibydou noví, kteří by jim potenciálně tu kvalitu života snížili, nebo ubrali jim něco, co by jsme mohli jim rychle postavit. Škola nemá pořádnou tělocvičnu, pořád my o tom mluvíme. Vysokolovna plaská ve švech a tak dále, mohlo by to tady vyjmenováno. Takže toto mějme na paměti, že pořád to není Polštář, o kterém bychom se měli hlavit taky. Já vás ušetřím toho, abych navrhoval to, s čím jsem tady dvakrát neuspěl, to je s dvoutřetinovým hlasováním, ale chtěl bych přesto apelovat na zastupitele, aby si uvědomili, že to, co tady dneska eventuálně schválí, tak bohatě přesahuje životnost tohoto zastupitelstva a zaváže to zastupitelstva nová, která zdaleka nemusí být v tomto složení, kterým tady dneska jsme. Když nic jiného, tak to vytvoří precedens, vytvoří to cenu obvyklou a tak dále a tak dále a bude to svým způsobem závazné. To, co jsem nechtěl říct, já mám spíš dotaz. Tato smlouva bude po té, co bude eventuálně schválena, bude veřejná nebo bude zveřejněna nebo jak je to? Já myslím, že ta smlouva není tajná. Bude zveřejněna. Dobře, přesto navrhuju, aby v rámci transparentního projednávání, aby se na tomto dala ta smlouva bod po bodě, aby jsme ke každému bodu dostávali komentář od vedení města a mohli se na tom bodu diskutovat. Dělám to proto, nebo navrhuji to proto, aby i veřejnost měla možnost posoudit tu smlouvu komplexně a ne pouze její výseč, která se týká nějaké části. Já bych tomu problému uvedl asi následující. My se tady bavíme o příspěvku developerů dobrovolném, příspěvku developerů nebo investorů do rozpočtu města. Za prvé zdůraznuju dobrovolné. Čili v tomto vidím jednu skrytou věc, že při tomto hlasování hlasujeme jednak o penězích.
a jednak hlasujeme o tom, zda se ty investice uskuteční nebo neuskuteční. Ve strategickém plánu máme, že o to stojíme, že budeme rozvíjet město, že budeme spolupracovat s developery a že prostě to všechno uděláme tak, aby jsme ten svůj strategický plán naplnili. To je jedna věc. Druhá věc. Bavme se, zkusme se pobavit o konkrétní částce, o jaké se budeme teď dohadovat. Vy jste říkala, že 650 nebo 1000. Jestli se nemýlím, bavíme se o první etapě výstavby z Kansky, což je asi 3000 metrů obvyklý plochy, nebo tak nějak, zhruba. 3000 krát 1000, 3 miliony. 3000 krát 650 je zhruba asi 2 miliony. Takže my dáváme v sázku dvě věci. Buď milion, jako když se budeme bavit jenom o penězích, nebo za druhý dáváme v sázku rozvoj města. Myslíte, že rozvoj města, že milion stojí za to, za rozvoj města? Já si myslím, že nestojí. Prosím vás, já jsem ti taky neskákal. Čili to je velice, to jsou velice důležité aspekty. Všichni jsme ve strategickém plánu souhlasili s tím, že budeme rozvíjet město. Je potřeba si tyhle ty dvě věci uvědomit. Za další, příspěvek na jednoho obyvatele, který trvalé pláše, přiznávám, že je to taková nejistá většina nebo nejistá skutečnost, že se sem nemusí přihlásit, je 13 700 korun v posledních výpočtech. To znamená, že jestliže bude 60 bytů, o kterých se bavíme, a ve každém bytě budou bydlet dva lidé, tak je to bude 120 bytů. A do rozpočtu krát 13 700 za zachování podmínek na plnění HDP a takovýhle, prostě tak má pravdu paní Žeka Prosiková, že budeme ve spodění v dotování těch příjmů. Ovšem, zapomněli jsme tady připomenout i veřejnosti, i Skanský, všem, kteří nás slouchají, že momentální rezervy, finanční rezervy města se pohybují kolem 30 milionů. Myslíte si, že to nepřekonáme ty dva roky, paní Žeka? Já myslím, že to překonáme. Já proto apeluju na všechny zastupitele, aby zvážili tyhle ty dvě věci. Budoucí rozvoj města, o kterém jsme si tady bavili asi rok. A o ty čase, jestli milion stojí za to, že? Já jsem se tady hlásil, pak je pan Coufal. Já jsem se hlásil s technickou. S technickou, ta vaše technická. Tak technická poznámka je, že v návrhu smlouvy se nemluví, neexistuje termín dobrovolná. Ono totiž se o žádnou dobrovolnost nejedná. Další technická poznámka je, že ten milion navíc stojí za to vyjednávání, protože ještě se dá vyjednávat. A třetí poznámka je, že si začínám připadat, že jsme tady na generální ředitelství Skansky a ne na zastupitelství města Ličic. Tak, děkuji za technické poznámky. Já bych tady jenom ještě chtěl říct, co tady zaznělo, že teda nějaké dva roky je ten propad vlastně mezi těmi přímými výdaji. Mě to tady v téhle kalkulaci vyšlo nějakým jiným způsobem, že ten propad je teda jeden rok a v těch následujících letech je nárůst a je pravda, že jako vývoj města není záležitostí jednoho, dvou let, ale je to prostě dlouhodobá záležitost. Takže ano, chápu, že jeden rok může být nějaký propad, ale ty následující roky to můžou velice lehko a v těch propočtech to velice lehko vyrovnávají. S tím nesouhlasím. Dobrá, nesouhlasíte? Já jsem vám to. Ano, já jsem vám odpoledne posílal odpověď. To si můžu začal přečíst. Tak, vím, že jsem tam měl nějakou chybu, kterou jsem opravoval. Já bych jenom vládnu tady, ty jsi říkala, že podle strategického plánu chceme růst, ale v tom strategickém plánu se taky říká, že chceme růst nějakým způsobem řízením a takovým, aby na konci po tom růstu to město fungovalo. A to je ten důvod, proč chceme ten velký příspěvek, aby fungovalo město a aby jsme měli na všechnu tu výstavbu, kterou potřebujeme, školku a školu, jo? Ne, promiň, ale každý z těch developerů má přispět tak, aby to dohromady tu sumu dalo. Já jsem ještě neskončil, já si myslím, že nikdo z losu tady v podstatě neříká, že Skansku nechceme. My tu chceme, ale za podmínek, které budou vyhovovat oběma stranám, nejenom Skansce.
a nám bude vyhovovat, když tady budou, postaví tady pěkný baráky a zároveň přispějí na to, aby jsme my mohli postavit pěknou školku a pěknou školu. To není to, že bychom je chtěli vyhrát. My chceme, aby to bylo za takových podmínek, které budou příjemné a použitelné pro obě strany. To je všechno, co říkáme k tomu, jestli má být developer nebo ne. No a za třetí, netýká se to jenom té první stavby. Skanska to tak nevnímá, protože Skanska do té smlouvy dala ty body, které jasně říkají, že ty příspěvky mají být pro všechny ostatní etapy. Takže Skanska to vnímá tak, že je to pro celou tu dobu. A pak už se nebavíme o milionu za 300 metrů čtverečních, ale bavíme se o tu částku, která odpovídá 18 000 metrů čtverečních. A to už je rozdíl. No, dobrá. Tak, Zuzana Bělohradská. Já jenom bych v první řadě chtěla jenom reagovat na slova Petry o tom, že vlastně tady je nějaký ten propad, je tady nějaká ta častá vlády. Dokonce jenom bych chtěla ještě doplnit možná pro ty, kteří to smlouvu nečetli úplně celou, že třeba například se, pokud jde o zeleň nebo sadové úpravy, tak tam se zkrátka zavazuje ty náklady a na údržbu prostě hradit ještě další rok, nebo to vidím v článku. Jeden rok, ano, to je jenom na doplnění. A pak bych chtěla jenom říct, že prostě jak tady tu diskuzi sleduju už i minule na zastupitelstvu, tak jenom, že mě jako mrzí, že vlastně ty vyjednavači za město jsou pranířovány vlastně za to, že vyjednali něco, co tady vůbec nebylo zvykem, jo. Dřív prostě jsme nedostávali tu město ani korunu. Teďka je tady teda návrh a nějaký kompromisní návrh zřejmě ve výše 650 korun. Ano, mně by se taky líbila částka větší, prostě protože ta tisícovka nebo jakákoliv jiná částka vypadá líp, ale prosím uvědomme si, že prostě dohoda je projevem svobodné vůle dvou stran a prostě musí být i ta druhá strana ochotná tu dohodu prostě přijmout a akceptovat. Já jsem ještě chtěla dodat, že jsem se podívala, jak je to jinde, a mám čerstvou informaci z Prahy 7, z Prahy 5 a tam například na Praze 7 tam zastupitelstvo v dubnu loňského roku přijalo zásadu finanční spoluúčasti investora na rozvoji městské části Praha 7 a tam se hovoří o částce 500 Kč za metr čtvereční hrubé polohové plochy, to samé je to teda souhodností v té Praze 5. Já prostě ve světle tady toho považuji za to bylo vyjednáno. Petra Kadašková. Já jsem chtěla právě to, co říkal Marek, že je potřeba to, co říkal pan Kupánek, že se nejedná o 1 milion, ale teda práče, protože ta plocha celková, se kterou se musí kalkulovat i do budoucna, je 18 000 metrů čtverečních, takže není to jeden, ale že v té době, to je moje plocha. Dneska neschvalujeme to. Ale smlouvy, v návrhu smlouvy od Skansky bychom to bývali schvalovali. Tak jenom, aby jsme se bavili, za druhý, ještě to tady nezaznělo, tento příspěvek, o kterém se v tuto chvíli hovoří, tu příspěvek pro stavby na zelené louce, to tu taky ještě nezaznělo, protože o tom se bavíme v rámci pravidel. A to, co říká Zuzka, já o tom, co ho schválila Praha, vím, jenomže zároveň vím, že Praha má úplně jiný rozpočtovaný příjmy, než mají všechny ostatní louce po republice. Prostě my jsou řádem o jednu nulu vejš. Takže prostě my se nemůžeme s Prahou srovnávat. To jako... teď platí povídej. Musíte říct všechno. Ale... Obce nad bytů. Já poprosím paní Pelešku, aby dokončila. Ne, to je všechno. To je všechno. Já připomínám, že jsem že jsem navrhoval, když jsme to projednávali bod po bodu, to se jaksi odložil. Já myslím, že teď ještě diskuze, pak se pobavíme o tom, jestli to chceme projednávat bod po bodu. Já vás mám na třetí místě. Děkuji se. Díky. Dobré, díky, je to tady program, tyhle ty, kde budu někdo řídit, tady neskáčím příklady do řeči. Děkuji. Za druhý, obecně mě trošku mrzí, že se tady řeší vlastně pouze finance a ne kvalita toho projektu, která dle mého názoru je docela dobrá. Nicméně rozhodli jsme se řešit peníze budiš. Padla tady poznámka o 30 milionových rezerv. Já si prostě nemůžu odpustit poznámku, že proč máme rezervy, když škola nemá tělocvičnu, tak snad jsme měli do něčeho investovat. To hlavní já jsem chtěl říct, že ono tady trošku meziřečí na tom pracovním zastupitelstvu ze strany Skansky padlo, že vlastně jsou v pohodě, když ten příští tady bude 1 000 korun.
a že jsou schopni to akceptovat. A proto já se tam všech tady 8 zastupitelů, kteří v letu schválíte příspěvek 650 Kč, ať tady budeme řešit, co chceme, tak jste jako v pohodě s tím, že město tím hlasování připravíte každý z vás jednotlivě o 131 000 Kč? Já si vůbec nejsem jistý, já to dávat především zastupitelem možná teďkom nechám vstoupit do toho společnost Skanska, jestli by nám potvrdili, že tady od nich někdy padlo, že je pro ně přijatelná částka 1000 Kč za metr čtvereční. Za nás asi jedná jeden ze zastupitelů, jak jsem tak pochopil. Nevím, kdo z vás jako něco podobného slyšel, já si jsme několikrát zopakovali, že ty naše limity už překračujeme a byli jsme připraveni prostě pak, když dohoda nebude, tak ten vývoj tady ukončím, my to prostě nebudeme stavět. Já vás teď požádám, ale pak, když ty podmínky nebudou vyhovovat, tak ta výstava prostě neprojde. Ty jednání, jak probíhaly jedna, takže na těch jednáních se účastnilo několik lidí a já za sebe můžu říct, že jsem nikdy nedělil částku 1000 Kč, že je akceptovatelná za Skanska reality a že by tato částka padla na jakémkoliv jednání ve vztahu město ve vztahu Skanska reality. Je to nějaké vyjádření Skansky. Myslím, že to sem patří, mají právo se tady k tomu vyjádřit. Ještě něco? Tak, celý. Já jsem chtěl říct, píšu si vás, že jsme naprosto ve shodě spolu, že chceme to, aby se město rozvíjelo, aby se rozvíjelo zodpovědně, aby ten náklad na rozvoj města nenesli původní obyvatelé a takhle platili jako tu náplavu, to je ty novou sedlíky, kteří se tady objeví. Ten zájem je stejný, váš názor je takový, že na to potřebujeme vybrat 1000 Kč za metr čtvereční, náš názor je takový a propočet, že nám stačí, abychom vybrali 650 Kč za metr čtvereční. V tom se lišíme. Jinak si myslím, že se shodneme, že jsme v absolutní shodě. Ten propočet vašich 1000 Kč vychází z něčeho jiného, náš propočet vychází také z něčeho jiného. To jsem chtěl říct. Ilona Ptáčková, technická poznámka. Já jsem chtěla technickou spolu vůzce právě, že jsem chtěla říct, co už zmínila Petr, že není úplně fér, tady jsem nadala tu tramu s náma. Bylo by dobrý vytáhnout čísla z okolních malých obcí kolem Prahy, protože prostě v Praze, ano, jak řekl pan Urbánek, mají to jinak, mají jiné výdaje, je tam ale jak se mají jiná, tak tam už stojí metr čtvereční 100 000, u nás je to poloviční nebo nějaká 55 000. Nedá se to prostě srovnávat a bylo by dobrý tady říct, že jsou obce, kde ten příspěvek je dostatečné výši a třeba včera na výboru rozvoje zaznělo, že v Černošici to třeba funguje tak, že tam to nemají stanovené cenu za metr čtvereční, ale mají tam jedno názvy 40 000 Kč za bytovou jednotku a je úplně jedno, že bytová jednotka má 25 metr čtvereční nebo 100. A ty lidi to platí, je to vymahatelné, nebo respektive je to dobrovolné, ale jakoby není tam problém s nějakou morálkou ve smyslu, že by si každý z toho dělal hudník a tak je to nechtěl, protože já opřed to vnímám, takže ten, kdo sem jde, ať už teda je tady společnost Skanska a máme tady spoustu, tady mezi námi sedí konkrétně dva pánové, kteří tady mají své záměry developerské, jsou lidčičtí, mají zájem na tom, aby ty se nějak se rozrůstaly, vypadaly a neumím se představit, že by potom v takové situaci si dovolili třeba takový příspěvek neuhradit, protože dobře vidí, na co ten příspěvek je, že to je na tu kvalitu rozvoje toho města pro ty stávající občany. Takže jako v tomhle tom úskalí bych neviděla to, že to je dobrovolnost a že tady se nasadí nějak vysoko, že tím pádem je to nevymahatelné. Děkuji za slovo. Já bych se měl jednu otázku, která je z mého pohledu důležitá vůbec pro Skansku jako takovou. A protože jsem to navnímal, že tohleto hledisko vlastně bylo, nebo je důsledek toho, proč ta částka možná nakonec je tak nízká. Já bych se chtěl zeptat, od kdy s městem jednáte, nebo kdy jste vstoupili v jednání s městem, o tom se na nějaké smlouvě domluvit. Roka půl. První návrh smlouvy jste viděli na jaře loňského roku. Myslím, že ty schůze jsme absolvovali jako více jak 10 od toho zhruba března, kdy už byl návrh té smlouvy. Projekt jsme předkládali už v první fázi nějaký studii v létě před 2 roky. A od loňského roku, od jara, je dokumentace pro stavební povolení.
V září loňského roku byla dokumentace projednaná, kromě stanovisek, které vázaly na město, a podaná na stavební úřad. A díky volbám a jaksi vývoji, který tady běží, tak jsme se dostali do situace, že se o tom bavíme a je červenec 2019. Ještě bych se zeptal, jaká byla ta původní částka na té smlouvě. Původní částky byly výrazně nižší, jsme v podstatě na téměř násobku toho, s čím jsme začínali. Jaká byla ta částka, kterou navrhovalo město na začátku? Ta částka vyšla z smlouvy, která měla měl předchozí majitel toho projektu. Bavíme se tady o cifrách přesných, tak co navrhovalo město? Skanska navrhovala cifra kolik navrhovalo město tady na začátku? Nic. Já navrhuji, aby jsme tuto cifru, kterou tady prezentujeme, aby jsme to znova vzali do jednání se Skanskou, když už se to jednalo rok a půl, tak by se mohlo jednat ještě 2-3 měsíce a mohlo by se vyjednat tedy kompromis, který by byl životaschopný. Toto mně přijde, že my odhalujeme všechno své ledví Skansce a asi ta nás bude držet pod krkem, protože bude říkat, že teda od toho vstoupí. Prosím. Já se omlouvám, já jsem bohužel nestihl dokončit svoji myšlenku a to, což Petrovi neděkuju. Já jsem tím chtěl říct, že pro mě je to selhání vedení města tohleto. Ten časový faktor pro tu Skansku skutečně hraje důležitý fakt a jsou to peníze, které vyloženě vyletěly vzduchem jak pro ně, tak vlastně pro město. Nemá je vlastně nikdo, vypařili se v čase a to je to důležitý pro mě alespoň. Proto vlastně jako vnímám, že je to jako špatně domluvený obchod od samého počátku, díky tomu, jak dlouho to trvá. Já bych jenom chtěl odpovědět paní Bělohradský, že jsme tady nikdy takovýto pravidla neměli. Ono taky určitě, pokud já to radím, tak nikdy nečelili takovýmu úkolu, který nás momentálně čeká. Nikdy žádný z developerů tady nepostavil nic, co by zvedlo kapacitu města, takový velikánský kus. Ano, jestli můžu teda, máte pravdu, ale když se teďka vlastně momentálně projednáváme první etapu, kde bude kolik bytů, 57, tak já mám pocit, že 57 bytů už se tady v minulosti prostě postavilo. Tam mám tu námitku furt stejnou. Skanska jednoznačně návrhem smlouvy dala najevo, že pro ní to není těch 57 bytů, že se tady bavíme o celém tom projektu. Ale v té smlouvě ještě nemáme tu konečnou podobu té smlouvy jakoby schválenou. Ale máme návrh Skansky, to znamená, vnímáme jakým způsobem, co nám říká Skanska. Dobře, ano, ale no? Jak jsem říkala, že to prostě dvoustranná dohoda, čili Skanska něco navrhuje, ale my prostě s tím nemusíme souhlasit. My jsme přišli do Lipčic, ale nepřišli jsme k projektu, který by neexistoval. My jsme odkoupili to území od developerské firmy CTR. Ta firma CTR v předcházejících letech tady u vás získala územní rozhodnutí. Na těch pozemcích bylo vydané pravomocné územní rozhodnutí. Předcházející developer se rozhodl v důsledku krize, která přišla v letech po roce 2008, že nebude ten projekt rozvíjet a nechal uplynout lhůty a nechal propadnout to územní rozhodnutí. S městem tento developer měl smlouvu o spolupráci, kde byly vyčísleny i jeho příspěvky. Po 10 letech, jako pokud tady slyším zastupitelstvu, že nic nebylo a tak dále, tak jsem překvapený, že vy nevíte sami, co máte v územním plánu a nevíte, co stavební úřad na těch pozemcích již jednou schvaloval. My jsme v situaci, že jsme přebírali pozemky, kde předcházející developer měl sídliště zhruba s tou výtěžností, která je předpokládaná po změně územního plánu. To, že mezi tím se vyjasnily podmínky územního plánu v náš neprospěch, takže v podstatě to, co bylo předtím možné, už dneska by ani nebylo možné se současným územním plánem postavit, tak to jsme jaksi pracně se dovídali v průběhu mnoha měsíců, kdy ani orgány územního rozhodování neměly vlastně jasno,
jaký ty podmínky jsou, prostě tomu se nechci vracet, jo, ale skutečně tady, na těchto těch pozemcích už jeden projekt byl namalovaný a dokonce získal právní moc územní rozhodnutí. Mě samozřejmě hrozně mrzí, že vám musíte... Já jsem nedokončil tu svoji poznámku, já ještě vlastně mám to slovo, když jsem si dělal. Do toho měl opravdu, co Michal vstoupit, tady pane... Tak prosím, tady dokončete. Jo, mě to teda hrozně mrzí, že vám místo samozřejmě nevychází vstříc a nedává vám informace klíma. Nicméně, jestli ten projekt je 10 let starý, tak samozřejmě byl nastavený s parametrem, který jsou 10 let starý. A my se tady bavíme o parametrech, které mají být nastavený dnes. Ty jsou jiný. A já mám teda ještě jednu poznámku, a to je k vám. Vy říkáte, že máme vyčíslený náklady na to rozšíření té školky a školy. Jediné, co jsme viděli, byl jeden takový váš rychlý náčrtek, který nikdo jiný neudělal. Pokud jsme měli pracovní jednání k této věci, tak říkáte, odhledněme od nákladů a dovíjeme se z toho, tou částkou z úplně jiného pohledu. To vyčíslení nikdy neproběhlo. To vyčíslení v nějakých mluvých odhadech proběhlo a jediné, co jsem kdy slyšel na námitku, bylo tady od paní Beleškové, že je to nějakým způsobem podhodnoceno, že cena stavebních prací oproti oficiální statistické začínkám současný době roste mnohem rychlejším tempem, než ale to jsou všechno, to jsou všechno věci, které vy jste na pracovním jednání, jste tady takhle seděl a řekl jste, já si myslím, že to je takhle, takhle, takhle a vynásobně to 4x1,05, aby jsme pokryli inflaci. A to bylo jediné číslení, kterým jsme se bavili. Žádný tabulky, které bychom si mohli připomínkovat. Nic takového neproběhlo. Teď mluvíte o tom, že ty naše náklady jsou tyto ty věci vyčísleny. To není prostě pravda. Váš názor. Já tady za sebe, vy jste tady třeba zmiňoval ty Černošice, že je tam příspěvek 40 tisíc. Chápu, že je jednodušší zaplatit za 40 tisíc než 100 tisíc. I ta ochota toho člověka nebo toho investora zaplatit nějakou vyšší částky je se samozřejmě nějakým způsobem vyšší. To jsme tady probírali na tom posledním zastupitelstvu. Když půjdete za tím stavebníkem, řeknu tomu, ale dej nám tady 40 tisíc na infrastrukturu, protože s tím tvým novým domem, bytem nám to vygeneruje náklady 40 tisíc, tak ten člověk řekne, OK, 40 tisíc zvládnu, můžu to zaplatit. Když za ním přijdete se 100 tisícema, protože chcete dělat ještě něco navíc, tak vám řekne, no 100 tisíc už vám nedá, prostě se vám na čem budou chcou dít a uvidíme, jak to dopadne. Takže já si myslím, že i ta výška, aby ten investor viděl, jakým způsobem ty finance chceme použít, na co je chceme použít, že to máme teda nějakým způsobem, když podle vás špatně vyčíslený, je taky důležitá. Těch 1000 korun, těch 650 to nazvali jako florianských, já bych řekl 1000 je trošku florianských, někdy čemu jsme dospěli. Já jsem celou dobu říkal, nenavazujme tadyhle těch 650 korun jenom, nebo 1000 korun nebo něco na Skansku, hleďme na to nějakým širším závěrem. Dívejme se na to, jestli ostatní investoři budou ochotní, schopní vůbec tu částku poskytnout, kterou z mýho pohledu stačí na pokrytí základních investičních záležitostí, které se týkají rozvoje školských zařízení. Tak, Zuzana Běhovrecká, jestli chcete využít své produkty? Ne, to je omyl. Dobrý, Jirka Sokol. V zásadě bez ohledu na to, jak dopadne dnešní hlasování, bych rád ocenil vedení města za zcela zásadní proměnu přístupu k rozvojovým projektům Lipčicích, kdy po developerech skutečně projednou poprvé něco chceme, protože jak ostatní můžou potvrdit dva pánové Kosí a Urbánek, naopak jsme předtím developerům něco darovali, například silnici a tak dále. Tudíž to je rozhodně něco, za co by se město měli pochválit, že konečně jsme začali pracovat tak, jak máme. Děkuji. Já jsem jenom chtěla reagovat nejprve na pana Žíra Hrušku, který říká, že nevíme, co máme v územním plánu, věřte, že víme. A asi jak bylo. Bohužel v minulosti, kterou bohužel už nedokážeme ovlivnit, město netrvalo na tom, že územní plán má mít vždycky úplné změny, takže všechny ty změny, které historicky od toho roku 98 nebo kdy se územní plán pořizoval, je na různých takových slidech, dodatcích, regulativech, a nikdo dlouho nevěděl, co platí, že tady trvá jakýsi výklad. Paní Žirko, přijde vám normální, že odbor toho územního rozhodování na základě naší žádosti podle stavebního zákona o územně plánovací informaci vydá jednu verzi územně plánovací informace a za několik měsíců nám vydá úplně jinou?
Ale tu úřadně plánovací informaci by on vydal tady vedoucí stavebního úřadu? Ne. Ten nemá kompetenci vydávat. My jsme požádali orgán územního rozvoje, to znamená v Černošicích, a dostali jsme tu územně plánovací informaci na začátku projektování, dostali jsme ji, myslím, v lednu. To, že jsme ji dostali, tak jsme ji dali k dispozici vedení města, protože ty informace v ní byly trochu neočekávané a rozjela se jaksi nějaká mašinérie a komunikace a ta po několika měsících vyústila v to, že ten orgán sám revokoval tu územně plánovací informaci a poslal nám ji znova, jinou. Ale já si myslím, že to bylo na základě toho, že neměli dostatek informací a neměli všechny výkresy, které byly tady na městě. Přímě řečeno, to nás jako investory úplně jako trápit nemusí, že jo? Když státní orgán nám není schopný vydat ze zákona informaci, kterou má. Prosím, nechte mi říkat mluvit ne. Státní orgán, pokud nepořizuje sám ten územní plán, tak je závislý na tom, jak mu město, jako zastřešující pořizovatel toho územního plánu, všechny podklady dodá. V okamžiku, kdy město dostatečně nedistribuje ten výsledný materiál tomu státnímu orgánu, který má ta stanoviska vydávat, tak řekněte mi, z čeho má pracovat. Takže pak to vznikl ten renonc, o kterém vy mluvíte. Ale je to problém v podstatě na naší straně, že město historicky všechny materiály neposílalo tam, kam mělo. Tak to jenom, abychom si tohleto vysvětlili. Já bych ráda se připojila k Jirkovi Sochorovi, to, co tady zmínil, že mně se ten projekt teda taky líbí, abyste na nás byli dojmu, že já jsem tady ta bestie, když to takhle nazvu, která tady furt něco proti tomu projektu má. Ale sami víte, když přišel na to jedno jednání pan architekt Zima, že jsme si poměrně souzněli a mě ten projekt přijde smysluplný. A popravdě řečeno jsem moc ráda, že to územní rozhodnutí CTR propadlo. Protože kvalita toho projektu předchozího a toho vašeho je úplně někde jinde. To je bezesporu. To bych byla ráda, aby tady opravdu zaznělo a tím způsobem jsem ráda, že jste i oslovili projektanty, který jste oslovili. Jo? O kvalitě projektu tady vůbec nikdo nemluví, nikdo ji nerozporuje. Opravdu se bavíme jenom o těch dopadech, který ta výstavba má. A to, že se toho lidi bojí, protože doposud v Lipčicích opravdu se stavělo hrozně málo, stavěly se tady v podstatě jednotky rodinných domků, na posledních 10 let tady postavili 2 nebo 3 bytové domy, ale to byly prostě rozpočtem bytových jednotek, já nevím, do 30 těch jednotlivých domech, jim a míň. Tak proto je taková obava z toho, co nastane, až vy začnete stavět. A snažíme se ty současní obyvatele bránit. Není to nic osobního proti vám, v žádném případě. Je to jenom obrana našeho rozpočtu. Protože teďka jsme na vrcholu nějakého hospodářského rozvoje celostátního, nevíme, co bude další roky, jestli se to zase trošku jako ty příjmy nesníží. Nikdo tohle to neví, tenhle vývoj. A nechceme prostě ubírat z té rozpočtové rezervy, která prostě včera byla zmiňovaná na výboru rozvoje a mně se to teda opravdu nelíbilo, že tam bylo zmíněno, že tu rezervu, kterou jsme si vytvořili, o kterých jsme celou dobu hovořili tak, že ji budeme potřebovat na ty právě ty investice, které jsem tady zmiňovala, které máme vyjmenovaný ve strategickém plánu. Abychom to měli jako ten polštář, který můžeme sáhnout, když budeme potřebovat, požádáme o dotaci a budeme potřebovat spoluúčast. Zafinancovat, aby jsme ty peníze prostě měli ve štrozoku připravený. Stejně jako bychom měli připravený všechny ty projekty, a že jsme kdykoliv se objeví nějaká výzva, aby jsme mohli vytáhnout, tady máme projekt, tady máme stavební povolení z nabytí právní moci, tady máme připravené peníze a takhle máme tady nějakého zpracovatele, který nám tu žádost pracuje, aby jsme měli pokud možno co největší šanci tu dotaci na tu naší investici, kterou máme plánovanou získat. Proto máme tyhle ty rezervy v rozpočtu. A proto nechci, nebo prostě nelíbí se mi to, když mluvíme o tom, že v souvislosti s budoucí výstavbou investorskou na zelený louce, mluvíme o na to použijeme. Prostě takhle si myslím, že to fungovat nemá. Přesně, jo. To je tahle ta věc a pak bych ráda, aby jsme se oprostili od toho říkat, že naše tisícovka je furianská. Já bych ráda, abychom si... No, řekl jste to. Vy jste s tím zašla tady s tím slovem. Ale ne to. To jsme si psali tak jako my. My jsme chtěli nějaký podrobnosti, kde jste jednali a o čem. Tak jenom, to je trošku jako lehčí, protože jsme se osmáli. Ráda bych
zmínili to genezi toho, jak jsme se začali scházet po volbách, že v podstatě ta výše příspěvku, kterou nabízá Skanska, o které my jsme se na prvotním startovním čáru po volbách bavili, částky byly mnohem vyšší. A na tom jsme se počátku, určitě to nepotřebuje, Zuzka taky ne, jsme se poměrně jako shodovali. V podstatě jsme byli na 1800. Je první, pak se to nějakým způsobem přehodnocovalo, Skanska trošku přidala, my jsme snižovali. Takže v podstatě i ta částka těch 650 korun, o které teďka hovoří zástupci koalice, je vlastně výsledkem i našeho tlaku na to, že ta částka a ochrana rozpočtu má být poměrně významná, že máme prostě myslet na naše současné obyvatele, který tady máme, aby se jejich kvalita života nesnižovala. Tak, děkuju. Já k tomu dodám, ta částka byla skutečně takhle vysoká, někde mezi 1500 a 2000 za metr čtvereční. Vycházela zase teda z nějakého nedostatečného, které bylo už naznačeno, výpočtu. A ten výpočet se zakládal na tom, že bychom postavili novou mateřskou školku, která by samozřejmě byla investičně velice náročná. Potom jsme teda nějakým způsobem vlastně usoudili, že než stavět novou mateřskou školku, která je samozřejmě komplikovaná v tom náběhu té kapacity, že nejdřív potřebujete jako jednu třídu, pak možná dvě třídy a pak možná víc, která by se velice jako dlouhá ta perioda, než by se ta školka naplnila, znamenalo by to složitější zásobování sídla nebo vytvoření nových kuchyně. Takže jsme usoudili, že jednodušší cestou nebo lepší cestou i z hlediska nákladovosti bude lepší nějaký jiný řešení v současném areálu nebo blízkém okolí areálu mateřské školy. Proto ta částka se najednou jsme skočili z nějakých 18 stovek, řeknu třeba na 650 Kč nebo na 1000 Kč. To je asi to, co jsem chtěl říct, a pak už jsem chtěl něco říct, co jsem se mezi tím zahájil. Petr Schoenfeld a potom paní Bertíková. Já budu krátký. Petra tady říkala, Skanska trochu přidala, my jsme trochu ubrali. Já si myslím, to je můj názor, že tento proces by měl ještě nějaký čas pokračovat. Děkuju. Hana? Já jsem chtěla poprosit pány od Skansky, jestli by nás měli seznámit s termínama. Když se tady usneseme na nějakém příspěvku na platnosti té smlouvy, kdyby byl ten příspěvek splatný? A kdy byste mohli začít stavět a kdy asi se předpokládá dokončení stavby na stěhování nových obyvatel? Napřed musíme udělat to, že město na základě smlouvy vydá ty souhlasy, na kterými více než rok čekáme, souvisí s tím, že se napojujeme na městskou infrastrukturu, napojujeme se na silnici, na kanalizaci, jdeme přes pozemky města, to znamená všechny tyto souhlasy, které jsou podmínkou pro stavební řízení, aby mohlo být vydáno stavební povolení, tak musí být ze strany města vydány. Víte, že ta žádost tam byla podána v loni v září, ale že bez toho, kdyby jsme doložili tyhle ty souhlasy, tak to řízení běžet nemůže, či musí se obnovit, pak musí být dokončeno vydáním stavebního povolení, stavební povolení musí nabít právní moc. Čili to se bavíme o nějakých měsících, než tohle to doběhne. Pak samozřejmě jsou nějaké interní podmínky, jako schvalování toho projektu u nás ve Švédsku, schválení investičních prostředků a tak dál a tak dál. Pak obvykle bývá podmínkou nějaký předprodej, čili rozhodně, když je dneska červenec, tak nelze předpokládat, že by ta stavba byla zahájena během letošního roku, spíše jaro příštího roku. A pak ta výstavba u takhle velkého baráku je řádově rok až půl, až dva, zase podle toho, jestli bereme termín kolaudace, od kolaudace ještě běží, tak řádově tři měsíce, než se ty lidi můžou nastěhovat, protože je potřeba po kolaudaci vydat čísla popisný, adresy, vklady, prohlášení vlastníka, dokončení budovy do katastru a tak dále a tak dále. Čili kupní smlouvy nejdou podepisovat hnedka po kolaudaci, ale s odstupem třeba tří měsíců. Čili ty lidi, první lidi, určitě ne dříve než dva roky od zahájení výstavby. Čili bavíme-li se o nějakých vazbách třeba na mateřskou školu, já, jak jsem si četl tu demo
strategickou studii, tak podle mýho názoru, bez ohledu na to, jestli Skanska bude stavět nebo nebude stavět, tak jste v situaci, kdy musíte to školství řešit, protože máte na prvním stupni dvě třídy v ročníku, na druhém stupni máte jednu třídu v ročníku, stačí, aby ty děti neodešly někam jinam a zůstaly v Rybčících a už teď máte hraničně naplněné ty jednotřídky, čili stejně vám nezbyde nic jiného, než se na to kouknout z nějaký perspektivy a jestli přibude 10 dětí do třídy, ať už my tady budeme nebo nebudeme, tak stejně prostě vám ty kapacity nebudou stačit. Jo, čili ten tam je v té demografii, jsou různý scénáře růstu, jestli o procento, o dvě, o tři, ale všechny mají růst, žádný nemá pokles. Jo. Čili ty kapacity stejně dřív nebo později, a tam dokonce byl nárůst, myslím už v sezóně 19-20, čili dávno předtím, než mi něco postavíme a skolaudujeme, tak už vám ty místa chybí. No, a to tak je všechno návodnosti. Já vás přeruším. Roman Šebl byl na pořadu. Já bych chtěl jenom ještě připomenout jednu věc, protože to úplně nezaznělo tak, jak bych si to já představoval, protože v roku upravím. Na začátku jak vlastně vznikla ta určitá až jakoby překvapivá shoda mezi koalicí a opozicí. V té výši toho příspěvku, který byl teda významně vyšší, byl mezi tom rozmezí 12 až 18 korun, tak vlastně vyplývala z toho, že jsme se vzájemně dívali na okolní obce, na obce podobné velikosti. To rozmezí bylo poměrně taky široké, byly tam samozřejmě i 500 Kč za metr čtvereční. Takže jako vlastně bylo to, nebo byla to ukázka a dokladem toho, že to je na šikovnosti vlastně vůbec těch vyjednavačů tu částku vyjednat i takhle vysokou. Jo. A jako nevím proč, nakonec vlastně výsledek bude ten, že opíráme vlastně ten příspěvek pouze o náklady nebo o výdaje spojený se školou. Že si nevytvoříme skutečně žádnou rezervu a že jsme prostě ochotní do tohohle rizika. Ten příspěvek, ta výše toho příspěvku někde kolem těch 1800 Kč zase vycházel z těch nákladů na tu mateřskou školu a základní školu. A nějakým způsobem jsme to dávali do relace s ostatními obcemi, řekneme tady prstenci okolo Prahy, který, ano, máte pravdu, jsou v relaci od Černošice, které jsou třeba nízký, 40 000 zaby, po nějaký Kolodě nebo Koloběti, kde mají nějakou, jak je to 250 000, což je styl ekonomický uzávěr pro to území, pro to nějaké super lukrativní prostě místo, kde se chce stavit. Takže to bylo nějakým způsobem jakoby srovnání. Ale zase ta částka byla vykopnutá tímhle tím, teda zjednodušeným výpočtem nákladů na vybudování školské infrastruktury. To mateřská škola, základní škola. Zase se to opíralo o této částku. Nebylo to, že bychom se podívali, jako tyhle ty obce vybírají takhle 2000, tak my si řekneme taky 2000. A to, co ještě nezaznělo, a to, co vlastně trošku rozporuje pan Urbánek, tak je to, že vlastně se stále bavíme jenom o jedné etapě Skansky. Ono to tak není. My jsme se shodli, zase vnímám to, že to takhle zaznělo na pracovním zastupitelstvu minimálně, že vlastně tímhletím příspěvkem vzniká jakýsi precedenci pro ostatní developery, protože je samozřejmě nemyslitelný, aby jeden developer měl jiný podmínky než ostatní. To znamená, tímhletím příspěvkem už dáváme si špatný prostor manipulační pro to ten příspěvek jakkoliv mění pro další tisíce metrů čtverečních podlahových plochy. Já chápu, že to je nějaký precedens. Vy říkáte, že špatný, my si myslíme, že není špatný. Jo, no tak. Na věk soufal. Já mám dvě připomínky. Dobře, budeme se bavit o tom, že ta částka 650 vychází z nějakých nákladových potřeb Lipčic, tak je to stejně částka, která vychází z toho, že budeme předělávat uhlíka. To je možná pro veřejnost důležitý si uvědomit, že částka 650 Kč za metr čtvereční spočívá v tom, že další rozšiřování školky bude probíhat na, nebo respektive v budově Ludvíka vedle policejní stanice se bude předělávat. Místo toho, aby se tato věc třeba řešila nějakým systémovým způsobem, aby se opravdu hledal nějaký velký a dobrý řešení, tak se zase rozšíří ta školka v tom místě, kde je, a rozšíří se tím nejhorší možným způsobem, který je k dispozici, tím nejjednodušším, tím základním. To je nejhlavnější. Nejhlavnější, no ale proč máme svoje náklady počítat na tu nejlevnější a nejškrdější? Pak byste si jedině měli víc peněz. Ale my si můžeme vybrat tu školku.
Nevybrali jsme se na novou školku. Ale to není pravda. Tak teď se to tady říkal, jestli jste poslouchali, jaký je rozdíl mezi 650 a 1000. Ale 1 milion korun. 18. To musí být 2. To je smlouva o dobrovolném příspěvku. Není, tam není smlouva. Ale dobře, ale... A není to dobrovolný příspěvek. Ale není to, já to říkám, protože není proto zákonný doklad. Tohle to si nech na veřejnost, jo. To není pro takový příspěvek, není zákonný, my nemůžeme říct, dejte nám 2000, protože zákon číslo tohle vám ukládá. To není pravda. Já budu reagovat, když jsem se přihlásil, budu reagovat na pana Coufala. Reagujte a potom bych chtěl pokračovat. Tak já budu reagovat. Vy říkáte, že adaptace Ludvíku na 2 třídy mateřské školy je to nejhorší řešení. Já se nedomnívám, že je to nejhorší řešení. Může to být nějakým způsobem dočasné řešení v okamžiku, kdy Litvice narostou a vymyslím si do 5000 města, tak v ten okamžik bude potřeba nová mateřská škola. V ten okamžik má smysl postavit novou mateřskou školu a ty dvě učebny v Ludvíku využít na něco úplně jiného, na volnočasové aktivity a tak dále. V současné době, kdy z 3300 skočíme na 3350 nebo 3500, je prostě neúnosný stavět novou školku někde a nic nám nezbyde jiného než na zelený louce. Je to úplně zbytečný, tu školku nezaplníme, nebudeme schopni ji zaplnit a co s ní budeme dělat? Učíme jí spolku. Tak teď prostě spolku neučíme, teď si na tom Ludvík, až se Ludvík uvolní, protože si postavíme novou školku, které skutečně budou potřeba 2-3 třídy, tak pak i Ludvík uvolníme spolku. Pokud je to k tématu, jo, vy jste ještě nedokončili. Pokud je to k tomhle tomu bodu, tak prosím, ať někdo chvíli pokračuje, pokud mám si dokončit svůj myšlenku ještě, tak znovu bych chtěl připomenout, že kombinace Skansky je vlastně z pohledu velikosti příspěvku ta nejhorší, která může být. Skanska chce stavit na zelené louce a chce tomu změnu územního plánu. Proto má být ta částka tak vysoká. Bavíme se o etapě číslo 1. Ne, není to pravda. Ano, smlouva bude na etapu číslo 1. Stop, pan Sokol. Cena obecná. Jenom poznámku, ta školka, všichni víme. Prosím všechny ostatní, aby poslouchali pana Sokola. Je už teď jedno z největších tady v okrese, jen tak jako na okra, jako samou spasná. Druhá poznámka, nebo spíš dotaz, teda. Já vím, že samozřejmě ve schole, nebo jako pokud schválíme ty usnesení, tak neschovujeme nějakou jakoukoliv závaznost vůči dalším etapám. Nicméně rád bych tady položil dotaz a ty už to trošku naznačil, jestli počítáme s tím, že vytváříme nějaký precedens na ty další etapy, ano nebo ne. Já nevím, jestli je to precedens pro další etapy, je to asi precedens i pro ostatní stavebníky, nějakým způsobem to je samozřejmě precedens pro všechny do budoucna. Ta částka není pevná, ale my říkáme, že teda, když ty pravidla přijmeme ještě v letošním roce 2019 a řekneme, že ty pravidla budou platit minimálně rok, dva, aby jsme nějakým způsobem zafixovali třeba tu částku, ano, tak to bude precedens na následující rok, dva, tři. Záleží, jak si řekneme, jestli je chceme revidovat tuhle částku každý rok, jestli ji chceme revidovat jednou za 3 roky, jestli ji chceme revidovat jednou za 5 roky. Precedens to samozřejmě je, to, z toho se nevyvíjí. A nemyslím si, že je to něco, co si špatné. Tak, má to ještě někdo nějakou připomínku? Jo, jenom velice stručně to je dobrovolnosti nebo nedobrovolnosti. Já jsem si nastudovala právní rozbor tady těch smluv a tam se konkrétně skutečně hovoří o tom, že příspěvky nelze vymáhat ani některá podmiňovat. Ale věří. Ale rozumíte, není to tak. Ta dobrovolnost tam prostě jako je. Není. Žádná dobrovolnost. Teď tady tu smlouvu vyjednáváme. Tak, takže v současné době máme před sebou nějakou smlouvu, která byla vyjednána. Fakt, že už si blížím hlasování, pak bych teda ne. Rád vznesl dotaz na kolegy zastupit. Aha, dobře, tak odpočím. Ne, jako já třeba jsem v té smlouvě našel nějaký body, které mě zajímaly, a kteří bych chtěl, nemusíme bod po bodu, ale mám tady asi 2-3 body, které bych chtěl probrat, a který bych chtěl vědět, jaký je k němu speciální stanovisko třeba rady města nebo městských úředníků, nebo úřů, teda? Jako to vlastně prosím, jaké to jsou body. V tom případě bod 2.8. To se týká pozemku Zušky, ve kterým se podle smlouvy zavazujeme
Pokud Skanska neodříšila s majitelem pozemku s umístěním příslušné části infrastruktury na předmětném pozemku do ukončení realizace projektu, město se zavazuje poskytnout nezbytnou část služebnosti ve prospěch Skanska k uložení příslušné části infrastruktury na části svého pozemku Zušky. Části obslužnosti je včetně tušení chodníků. Já v té smlouvě nečtu nějakým způsobem vydefinovaný, jak to bude probíhat. Jestli za ten pozemek, pardon, já to jenom dořeknu. Jestli za ten pozemek Skanska zaplatí, jestli zaplatí za přesunutí toho plotu, to tady v té smlouvě nikde není. Je ty sítě, které by tam byly uložené, jsou jedna chodník. Kilo. A chodník. Ta příloha 106, která se vám to vzpomíná, ukazuje, jak je to naplánované dnes a potom to alternativně vzporiadané. Ten chodník zostává stále na tom istom mieste v obidvoch variantách. V tom alternatívnom usporiadaní presúvame časť trúbek a drátu na pozemok Zušky pod ten plot. Ten plot zostáva stále tam, my sa zavazujeme takto do pôvodného stavu. Yep. Takže vlastne vizuálne je z obidve varianty stejné. A kde sa zavazuje toho drátu pôvodného stavu, pardon? To je obecné ustanovení, tuším v článku 1, že čokoliv rozhodně. Technickou na to musí být zvláštní slovo o tom věcím řemě. Samozřejmě jako veřejný těch věcí musí být potom vyřešeno samozřejmě. To je uspokojivá odpověď, děkuju. Potom tady v bodě 3.4 se píše, v případě, že nedojde ke stavbě do 2 let od nabytí právní moci stavebního povolení, je Skanska oprávněna převzít finanční příspěvek celého výši ze zřízené úschovy. Tam se uvádí jakoby důvody toho, proč nedojde k realizace. Já si teda myslím, že v momentě, kdyby ty důvody byly na straně Skansky, tak jim nemáme nic vracet. No ve chvíli, kdy Skanska nepřinese tížený 120 obyvatel, tak předpokládám, že nebude potřeba čerpat ty prostředky a logicky potom není důvod, aby ty prostředky byly Skanskou vynaloženy v ní več. Aspoň část těch prostředků, protože my jsme s tím nějakým jakoby nápady měli, že? Čili, pardon, my přebíráme to podnikatelské riziko za Skansku tím pádem. Ale ne, to nikdo neříká. No, říkáte, že když nepřijde 120 obyvatel, to znamená, když neprodáte tolik bytů, aby přišlo 120 obyvatel. Ne, tam je nejde někde, jestli se bude realizovat nebo nebude realizovat ten projekt. Protože když ten projekt nebude realizovat, tak je bezpečnější bavit se o příspěvku. No, já se obávám, že jako tam by měla být aspoň nějaká část, kterou by nám měli nechat, protože prostě my jsme s tím měli nějakou spojenou činnost, my jsme s tím měli nějaký spojený náklady a jako vrátit jim celou částku, pak když to bude jejich vlastní chyba a ne naše chyba, tak mi to připadne jako naprosto normální a jako běžný. Jako nic, co by v takové smlouvě nemělo být. Opět tady si můžu s tím prostě ty příspěvky nelze podmínit, já jsem si to prostě podmínil. Ten příspěvek v té době už bude navázaný účtu, ten už oni nám ho dají a budeme se bavit o tom, jestli ho vrátíme celý, nebo nevrátíme celý. A to už nikdo nic není. Tam jde teda o to, že s notářskou úschovou bude nějaký výdaj, ten jak pro město, tak pro společnost Skanska se stáhne, protože ten nic nepostaví, my jsme zaplatili nějaký peníze, i když se to celý nerealizovalo. To je ten váš bod, s kterým vás souhlasíte. Dobře, takže tady si budeme nesouhlasit, je další bod. Jo, pak už je to jenom bod 7 a 8, který jsou samozřejmě součástí toho obecního návrhu. Tak, to je tady návrh pana doktora Schenfelda, abychom to probírali tu smlouvu bod po bodu. Chcete, aby teda o tom bylo hlasováno, že bychom to probírali bod po bodu, tu smlouvu? Já nebudem osvědět, já si myslím, že je to tížné, protože je to právní dokument. A bude toho nějakým způsobem zasáhneme, tak se dostali i z takového riziku. Já mám technickou poznámku, já to doplním, bohužel to silně nekoncepční, protože vzhledem k času, který jsme na tom měli, je finální verzi, od zastupitele obdrželi, a tohle to je půda výboru rozvoje města, který s tím také zabýval půl roku a pracovní zastupitelst. Protože dneska to budeme povídat po hodu, a bude tam nějaká připomínka, jak to dneska nevíte, nebo co vlastně musíte vidět právníci Skansky, právníci naši, opět se k tomu vyjadřuje. Myslím, že jako dostatečný trestí ty materiály byly rozdány, protože jsme jedinou připomínku pasáží několik bodů. Ano, řešíme tady body 7 a 8 a řešíme tady cenu. V tom se ta slovo bude zřejmě. To je přesně to, co jsem chtěl říct, řešíme tady body 7 a 8 článku 3. To znamená, že z té smlouvy chceme stejně tak jako tak vyjmout 2 body. Ano, to máte prostě. Ale tak jako v tom případě vaše námitka, že nemůžeme jednat o jednotlivých bodech,
protože bychom tím nabourali systém té smlouvy, je lichá, protože už stejně nabouráme. To je že Rada města to probrala s tím, že naopak o tom se zmínila. Ta informace o tom, že se bude měnit bod 7 a 8 je ze včerejška. Rada města už neexistuje kvůli týden. V nějaké fázi se to tam objevilo, my jsme řekli nějakým způsobem, že to tam tady dokončujeme, aby tam tyhle ty body byly. Byly to body, které tam nějakým způsobem přibyly v okamžiku, kdy ta částka stoupala se do nějaké výše. My říkáme, pojďme vypustit tyhle ty body. Nějak dalším způsobem do té smlouvy nechceme zasahovat. To je jediné, do čeho chceme zasahovat. Připomínám, že zastupitelstvo je nejvyšší orgán města, takže to může rozhodnout jakkoliv, o čemkoliv. Ano, to je pravda. Takže jestli máte nějaké připomínky k nějakým těm bodům, tak jako pan Soufal, tak já jsem si poznamenal, že pan Soufal tady má problém s bodem článku 3 od 4. Jestli máte nějaké, vy konkrétně připomínky? Ano, tak já navrhuji nám tu připomínku, aby ta smlouva byla znovu projednána vedení města se Skanským. A to pod dojmem té debaty, která tady. Podotýkám, že jestliže Skanska říká, že tak jako tak nezačne stavět příklad na jaře příštího roku, přičemž závazný nebo slib od nich byl, že začnou být nabídce v červnu, tak je na to poměrně dost času, takže se to dá ještě to jednání stíhat. Tak, já v tenhle ten okamžik si dovolím to posunout do fáze tedy hlasování. Dostali jste tadyhle ten dokument, kde je původní návrh usnesení, který říká, že přijmeme smlouvu v té podobě, jakou jste dostali, to znamená částka 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy, včetně zachování bodů 7 a 8 v článku 3. Pak je tam první protinávrh, který říká, že přijmeme tuto smlouvu po vypuštění bodů 7 a 8 právě v článku 3 s výšší příspěvku 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Pak je tam protinávrh číslo 2, že přijmeme po vypuštění bodu 7 a 8 v článku 3, ale zvýší příspěvku 1000 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. A jestli pan doktor Schoenfeld chce třetí protinávrh, který tedy říká... Nepřijímat žádné usnesení a zavázat radu města, aby dále jednou... Takže protinávrh zní, že tedy neuzavírat smlouvu a pověřit radu města s dalším jednáním společnosti a výbor rozvoje města, aby dále se Skanskou jednali. Třeba tam dát nějaký limit, který to jednání má skončit. Takže neuzavírat smlouvu a pověřit výbor rozvoje města a radu města o dalším jednání o smlouvě. Je to tak? Ano. Ano. Já bych ještě považoval, než bude hlasování o těch protinávrzích, se zeptat třeba Skansky, jestliže odhlasujeme dneska pro ně některý návrh, třeba těch 1000 Kč, jestli prostě dojde potom k podpisu smlouvy, nebo budeme jednat dál. Toto je zavádějící otázka. To se o tom bodu 3-4, jestli nějakým způsobem bude hlasovat, nebo? O tom bodu 3-4, o tom vracení těch peněz, jaký v tom bude hlasovat? Do protinávrh? Můžeme udělat jako pátý protinávrh, nebo čtvrtý protinávrh, že ta smlouva bude taková, a tady vymyslíte teď nějaký bod navíc. Já si myslím, že to není účelný, a už je to rozbíření detailů, technických detailů. Ať tedy zjasní ze zápisu, že vy nesouhlasíte teda s bod, nebo že jste tady o bodu 3-4 teda vyjádřil nesouhlas s tím, že by město teda bylo škodné na tom v okamžiku, kdyby to společnost Skanské reality nepostavila a došlo by k opadnutí těch financí. Takže tenhle ten okamžik, ještě nám prostě krátký prostor veřejnosti, jestli se chce vyjádřit tady k tomu tématu, než přistoupíme k vlastnímu hlasování. Prosím, tak já bych se hlavně zeptal, tady pan Urbánek, Bělohradská koncůnsku, paní Maračková to psala předtím na Facebooku, jste říkali, že to příspěvek dobrovolný, že se nemůže vymáhat.
Teďka jsem slyšel tady od Marka, který citoval ze smlouvy, a tady zástupce Skansky říkal, že oni, aby mohli začít stavět, aby dostali stavební povolení, tak od města potřebují ještě nějaké souhlasy, například přes teda nějaký vedení těch sítí. To znamená, je to tak, že to je jednostranná smlouva, kde vyplývají závazky jenom Skance nám něco hradit, nebo je to nějaká nepojmenovaná smlouva, kde jsou závazky na obou stranách a v zásadě město se zavazuje k nějakému plnění vůči Skance a Skanska se oproti tomu zavazuje plnit dobrovolně teda v uvozovkách nějaké finanční plnění městu. Jsou tam záležitosti typu napojení na sítě? Město bylo na to jsou souhlasy, které se dávají přenesené působnosti. Samozřejmě, že bez souhlasu zase vlastníka, že se takové souhlasy neměly dát. Jako napojení na komunikaci, vlastní komunikace nesouhlasí. Tak se oni říct, že nemůže vydat se povolení napojení na komunikaci, které vlastník nesouhlasí. Paní Benešková. Já se musím teda ohradit, protože ty souhlasy vydáváme přenesené působnosti. V žádném případě to vydáváme jako vlastník a vydáváme to jako v samostatné působnosti, ne přenesené. Jsme jako zástupce vlastníka, samospráva. Ano, ale potom jsou tam rozhodnutí. Ale jsou potřeba pro potřeba ten souhlas vlastníka, určitě je potřeba. Ale je to samosprávný. Krátký komentář pana Cioufala, pak se vrátíte zpátky na veřejnost. Samozřejmě, že je to smlouva, která nese závazky i na město, protože město se v ní zavazuje, že potom třeba převezme celou tu infrastrukturu, kterou Skanska vybuduje a že se bude dále starat, takže tak jsou závazky pro město. Já teda nechápu, kde je ta dobrovolnost, když Skanska si kupuje nějaké sliby, že město bude plnit něco jiného, to je normální vzájemná smlouva. Která je rovnostranná, jsou dva subjekty, jeden chce něco, druhý chce něco a někde se setkali nějaký zájemný plnění. To může buď uzavřovat nebo neuzavřovat tu smlouvu, to je svobodná. No, to jsou všechny, to je účastní. To je dobrovolná, ale není to tady jednostranná smlouva, jsou pozdravé se novou stranou. Takže by normálně nějaká obchodní smlouva mezi dvěma subjekty, dvě strany, ty se buď dohodnou nebo se nedohodnou, a o tom, na čem se dohodnou, se prostě musí obě shodnout. Nemůže jedna druhý nadiktovat podmínky. My jsme několikrát vysvětlili, co jsou naše limity, město je dobře zná je dlouho a buď se dohodneme, nebo se nedohodneme. My prostě jako nebudeme tady moci realizovat projekt za jakýchkoliv podmínek, ale pouze za těch, který jsou pro nás únosný. Decid. Tak další. To tež platí pro druhou stranu. Ano, platí pro druhou stranu. Se sejdou nebo ne. Ještě se tam, jestli někdo další z veřejnosti má nějakou připomínku nebo dotaz. Fantáčne. Dobrý den, mě teda jenom přijde zásadní asi ta věc, že ať už je to společnost Skanska nebo jiná, tak ta nabyla nebo vlastní pozemek, na němž je v dnešní době už jakoby rozhodnuto a územní plán zanesení, že tam bude nějaká výstavba, jsou tam nějaké podmínky. Tyhle podmínky a příspěvky navíc se měly řešit v době, kdy se ta lokalita přičleňovala ke stávajícímu územnímu plánu a tam měly být jasně vymezené podmínky. Dneska už mají koupený pozemek, který prostě splňuje nějaké náležitosti výstavby a oni teď mají jakoby platit po druhý. To mi to dobrovolno, že oni už mají koupený něco, na čem je naplánovaný, že se má stavět a mají povolení stavět bytovou výstavbu. A teď akorát tady nastává blok jakoby na připojení na nějakou infrastrukturu. To je jako kdyby vy jste měl dům nebo někdo měl dům, kde má stavební pozemek a někdo se rozhodl, že vám nedá povolení, který vám má dát a bude vás podmiňovat, že vám ho vydá na základě nějakého příspěvku. Moment, já jsem pochopil, že to není jako, že vám dá povolení, ale jako když, dejme tomu, dřív se docela takhle výhodně jako nakupovaly pozemky místě, kde se má stavět nějaká dálnice a pak se prodávaly za výrazně vyšší cenu. To je přeci jakoby normální, že pokud nějaký jiný subjekt u mě chce, že si postaví sítě přes můj pozemek, tak mi za to dá nějaký peníze. To jo, ale to byl ten případ. Tak já jsem to pochopil z toho, že město se zavazuje k nějakému rozhodnutí vůstit Skance v tomhle směru. To tady probíhalo ale u všech projektů jakýchkoliv developerských. Vždycky, když byla nějaká výstavba, tak tam vznikla samozřejmě nějaká místní komunikace, veřejné osvětlení, který dobudoval ten investor a předal ho městu. Skoro vždycky jo. A pozemky. Samozřejmě, město může říct dobře, já tyhle ty pozemky nepřevezmu, vy si to tam takhle oplačte
a žijte si tam takhle jako vlastní enkláva. Ať si ty lidi tam jako opravdu tu místní komunikaci takhle před tím barákem, nikdo cizím tam nepoleze, bude tam branka prostě na zámek a hotovo. Dobře. Nevím, jestli je to zájmem tohle z toho úplně města. To není, ale jenom čistě věcně, pokud se postaví nějaký sítě pod pozemkem Zušky, bude tam věcné břemeno, tak tím ten pozemek samozřejmě bude mít nižší hodnotu, protože jeho budoucí využití bude nižší. Takže tam je rozumný, že to je vlastně plnění Skanským vůči městu. Ne, počkejte. Naopak, my jsme už několikrát vysvětlovali, a když se podíváte na rozsah infrastruktury, který by v tom projektu musíme budovat, tak on zahrnuje sítě pro veřejnou potřebu. Na ty sítě může být připojený kromě projektu Skanska i někdo další. Naším záměrem není, aby jsme v Lipšicích dalších 100 let vlastnili plynovod, kanalizaci, dešťovou kanalizaci, komunikace, veřejné osvětlení. Naším cílem je, aby byla dohoda o tom, v jakých parametrech tyhle ty veřejné sítě budou vybudované za náš náklad. My máme dost velký problém s charakterem toho území a podmínkama, které tam jsou. Nás náklady na to zasíťování celého toho území budou stát řádově 90 milionů v loňských cenách. A my všechny tyhle ty sítě i komunikace, které budou zatříděné jako veřejné místní komunikace, a město má zájem na prostupnosti toho území, nechce, aby tam byl oplocený areál enkláva, přes kterou si to tam zašpérují a nikdo tam nebude chodit. Je tam veřejný park, jsou tam pěšiny, jsou tam prostě další drobný mobiliář. Toto všechno má skončit standardně v majetku města. To je jedna z věcí, která je taky řešená v té smlouvě. Takže my zainvestujeme mnoho desítek milionů a chceme, aby na konci jsme to městu mohli předat a bude se o to starat město. Jsou s tím samozřejmě následně spojený náklady na údržbu zeleně, na údržbu komunikací v zimě a tedy světlo ve veřejném osvětlení, ale to prosím je standardní funkce města. A pokud chcete rozvíjet město, tak předpokládám, že chcete, aby ty parky byly veřejný a ne oplocený pro někoho, aby byly pro všechny. Takže my budujeme infrastrukturu městskou a když se bavíme o těch příspěvkách, tak by bylo dobré se podívat, jestli náhodou v některých těch obcích to není tak, že se zhodnocují pozemky tím, že město investuje do té infrastruktury, nikoli ten developer. Vy máte možnost zhodnotit pozemky soukromníků a pak vydat vyhlášku, vzor máte na ministerství financí a můžete chtít po těch soukromých osobách peníze za zhodnocení toho, že jste jim dotáhli sítě k jejich pozemcích. Ten model existuje, jsou obce, které tohleto dělají. Tady my veškeré náklady na infrastrukturu neseme ke své tíži, je to součást nákladů těch projektů. A pak chceme na konci říct ano, toto bude soukromý, patří to k baráku, toto už je veřejný, předáváme městu. Krátká poznámka pana Schoenfelda. Já jsem takhle řekl. Já to zkusím. Vy tady vyčíslujete, co musíte udělat, vy to děláte ovšem pro svůj projekt. Vy říkáte, že bude ten park veřejně prostupný, ano, to je pěkné, ale ten veřejně prostupný park velmi významně zvýší hodnotu toho, co postavíte, a můžete za to žádat vyšší cenu. Čili není to v podstatě to, co se tady děje, tak je, jsou vynucené akce kvůli vaší výstavbě. To není kvůli, to si město nevyspomnělo. Přeložky, nový silnice, to si město doposavat vůbec nevyspomnělo. To jestli do parku udělám dětské hřiště, nebo prolejzačku, nebo ohniště s grillem, je něco, co tam buduju pro tu veřejnou infrastrukturu, pro všechny. Nejen pro ty obyvatele, kteří budou nastěhovaní v těch barákách, ale i ty vedle, který bydlejí. Protože ten park bude města a na ten grill můžete jít i vy kdokoliv, pokud si to nezničíte. To nespůsobili developeři, to způsobilo město v roce 2008 nebo 2006, když se dělal poslední územní plán, takže tam zařadila ty pozemky pro výstavbu. Vy se furt nedokážete vnitřně
srovnat s tím, že prostě se tam bude takovýhle projekt stavět. Jo. Já to tak vůbec není. Já jsem případně chci si tam koupit byt, já jsem s tím naprosto srovnat. Já tady naopak mluvím sám proti sobě. Já poprosím všechny přítomné. Ty mluvíš tam za sebe. Ukončuji debatu, ohledně tedy bodu 2. A přistoupíme k hlasování. Jenom tedy zrekapituluju. Já bych upozornil, že před hlasováním je ideální příležitost pro to, pokud se někdo cítí ve střetu zájmu, že bych měl zmínit. Navazujeme na to, že to je určitý precedent. Staví tady někdo z vás, jste členy firmy Skanska? Nebo akcionáři? Jestli máte na mysli tedy třeba mě nebo pana Kosíka, no tak to se myslím, my jsme to zvažovali, nemyslí si Jiří, že si na to přišel sám. Samozřejmě tu možnost přišli, ale my tady dneska my nemáme akcie Skansky a ani nestavíme na parkci nebo sídliště Cihelka. My tady hovoříme o smlouvě se Skanskou, která je na první etapu na příslušném pozemku. Proto tam nemůže nikdo znát fakty, že není akcionářem Skanský ve střetu zájmu. Tak já to smlouvě, která tady nastaví určitý precedens, který... Já se zavazuju, že já nic stavět nebudu. Myslím jako žádný byty. To je takový babišovský problém. Tak. No, já jim myslím, že slyšeli, že pořídíme precedens, tak... No, to samozřejmě, všechno je precedens, jak když už přijde 1000, tak je to taky precedens a příští bylo říct, oni si řekli jenom 1000. Chceme 3. Takže já v tenhle okamžik zrekapituluji ty návrhy a protinávrhy. Ty, co máte vyčištěné, teda nebudu opakovat, takže tady návrh usnesení zachovat smlouvu plus 650 Kč. První protinávrh je vypuštění bodu 7.8 650 Kč. Druhý protinávrh je vypuštění bodu 7.8 článku 3 1000 Kč. A třetí protinávrh pana doktora Schenfelda byla, aby teda zastupitelstvo města neuzavřelo smlouvu a pověřilo výbor rozvoje města a radu města o dalším jednání o smlouvě. Tak, takže ještě jednou opakuju, budeme hlasovat nejdřív protinávrh 3, 2, 1, potom případně návrh usnesení, když se neodhlasuje něco dřívějšího. Takže v tenhle ten okamžik nechám hlasovat o protinávrhu číslo 3, to znamená, zastupitelstvo města nesouhlasí s uzavřením smlouvy a pověřuje výbor rozvoje města a radu města o další jednání o smlouvě. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2. Kdo je proti tomuto usnesení? 1, 2. 7, 8. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, a chci poslávat první dva vypíšu. Pro. Zastupitelstvo města souhlasí s uzavřením smlouvy o spolupráci se společností Skanska Realty akciová společnost, adresa Křižíkova 682, Praha 8 Karolín, v rámci první etapy výstavby tak Cihelka Lipčice, předloženém znění po vypuštění bodů 7 a 8 v článku 3 s finančním příspěvkem na rozvoj infrastruktury města ve výši 1000 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Kde pro přijetí tohoto protinávrhu? 1, 2, 3, 7. Kdo je proti tomuto návrhu? 1, 2, 8. Nikdo se nezdržel. Tak tady máme protinávrh číslo 1. To znamená, že zastupitelstvo města souhlasí s uzavřením smlouvy o spolupráci se společností Skanska Realty akciová společnost adresou Křižíkova 682 Praha 8 Karlín v rámci první etapy výstavby park Cihelka Lipčice v předloženém znění po vypuštění bodu 7 a 8 v článku 3 s finančním příspěvkem na rozvoj infrastruktury města ve výši 650 Kč za metr čtvereční čisté bytové plochy. Kdo je pro tento protinávrh? 8. Kdo je proti? 6. 5. A kdo se zdržel? 2.
takže byl přijat protinávrh číslo 1. Tím ukončuji dnešní jednání zastupitelstva, což vám příjemný zbytek večera.